Dobrý den, dámy a pánové. U mikrofonu Marek Vrávník, makroekonomický analytik společnosti Golden Gate. Máme před sebou první aktualitu v roce 2024 a já jsem se rozhodl zasvětit jí Bitcoinu. Bitcoin má před sebou totiž velmi pravděpodobně celkem dynamický půl rok, protože se na Bitcoinu nebo kolem Bitcoinu chystají dvě významné události. Pojďme se na to podívat. Nejprve si připomeneme z aktuality ze 7.12. naší predikci nebo náš odhad vývoje ceny. Bavili jsme se o tom, že Bitcoin máme někde kolem ceny 43 tisíc, alespoň v té době byl, a že očekáváme nějakou technickou korekci. Ta menší technická korekce je reprezentovaná tady tou žlutou šipkou nebo tou žlutou dráhou a ta hlubší technická korekce tou zelenou. Obojí je vlastně pohyb proti trendu, který se potom odráží do trendu zpátky. Pokud by všechno probíhalo tak jako obvykle, to znamená, že na Bitcoinu obvykle zažíváme zhruba 50% korekce, v tom případě by přicházel v úvahu ten zelený scénář. Já budu ty dva scénáře rozdělovat na žlutý a zelený. Žlutý je ten menší pullback a zelený je ten výraznější pullback. Ta cena, pokud by ten předchozí růst korigovala 50%, tak vidíme, že ta reakční hladina je někde kolem 30 tisíc. Jestli to bude 35 nebo 30, považuji v tuhle chvíli za nepodstatné. Podstatné je, kam zhruba, do jaké oblasti nebo na jaký support by se ta cena mohla podívat. Pokud se podíváme na to, kde jsme dnes, tak vidíte, že ta naše předpověď, která probíhala někde tady, zatím naplňuje ten žlutý scénář. Ten Bitcoin nám korigoval někam k úrovni 40 tisíc dolarů a teď jsme právě na rozcestí. A to rozcestí si troufnu říct, brzy uvidíme, protože Bitcoin čekají, jak jsem na začátku předeslal, dvě poměrně výrazné události. V tom prvním půlroce letošního roku totiž pravděpodobně se rozhodne o tom, zda budou schválena nebo neschválena takzvaná ETF na Bitcoin a máme před sebou dubnový halving Bitcoinu. Já teď se budu snažit nezabřednout do zbytečných podrobností. Pokud jste, co se týká Bitcoinu, odborníci, tak se omlouvám za poněkud mělký výklad. Pokud nejste odborníci, pokusím se udržet tu terminologii nebo to vysvětlení, pokud možno srozumitelné. Ta ETF jsou volně obchodované burzovní fondy a je to vlastně papírový produkt, papírové aktivum, které sleduje tržní cenu Bitcoinu a mohli by toho využít například konzervativní hráči nebo hráči, kteří to nemají ze zákona umožněno nakupovat Bitcoin, jako třeba velké fondy, instituce a tak dále. A ty by potom nakupovali ten Bitcoin přímo na trhu jménem investorů. A pro ten fond by to fungovalo jako zajištění. To znamená, investor by si koupil Bitcoinové ETF od toho fondu a ten fond by nakoupil Bitcoin, aby byl zhruba zajištěný. To znamená, že když si před sebe nebo vedle sebe postavíme zvýšenou poptávku po bitcoinech od těch institucí, které budou potřeba přikrýt ta svoje ETFka, tak přirozeným důsledkem takového, řekněme, poptávkového šoku je prudký nárůst ceny bitcoinu. Vlastně celý ten proces by probíhal prakticky stejným způsobem, jako když fondy nakupují akcie. A pro klienta by to znamenalo, že by nemusel provádět žádné transakce na kryptoměnových burzách nebo vlastnit hardwareové peněženky a tak dále. Jednoduše řečeno, ETF je produkt, který by pravděpodobně usnadnil přístup k investování do Bitcoinu jak těm, kteří se zdráhají inovovat, tak institucím, které to v souladu s regulatorními předpisy nemohou dělat.
to znamená velké instituce, penzijní fondy, banky a tak dále. Co se halvingu týká, tak halving máme před sebou čtvrtý, dosud proběhly tři a je to úplně zjednodušeně rozpůlení odměny pro těžaře. To znamená, těžaři od data halvingu budou mít, to znamená od 23. dubna 2024, budou mít poloviční odměnu za těžbu bitcoinu. Hlouběji do toho asi nemá cenu zabíhat, pokud by vás to zajímalo, najdete zdroje prakticky všude na internetu. Stačí zadat, co je to halving bitcoinu a vyběhne vám spousta odkazů, ve kterých se dostanete tak hluboko, jak budete potřebovat. A co by to pro nás mohlo znamenat? 10.1., což je příští týden, máme finální termín k rozhodnutí ohledně bitcoinových ETF. Tam komise pro cenné papíry ve Spojených státech rozhodne, zda bitcoinová ETF schválí nebo neschválí. Bude nás kolem toho data provázet pravděpodobně výrazná volatilita, protože v případě, že komise pro cenné papíry ETF na Bitcoin schválí, cena vystřelí nahoru, pokud neschválí, cena vystřelí dolů. Pokud budou ETF schválená, je možné, že to vymaže část předhalvingové korekce, to znamená ten žlutý scénář by nás čekal. To znamená, že ta korekce nebude tak hluboká, dokonce možná, že právě skončila. Záleží na tom, jestli ETF schválí nebo neschválí. No a na konci dubna nás čeká halving Bitcoinu a je velmi důležité, že po halvingu ta cena zatím vždycky rostla. Máme za sebou tři halvingy, po každé cena dramaticky vystřelila vzhůru, to si ukážeme. Pokud tedy komise pro cenné papíry zamítne ETF na burzu, vzroste pravděpodobnost toho zeleného scénáře. To znamená, ta korekce by mohla směřovat někam pod 40 000 dolarů, 35, 32, těžko soudit. Nicméně, abych celý tenhle ten slide zjednodušil. Před halvingem přichází korekce, po halvingu přichází růst. Do toho právě vstupuje rozhodnutí ohledně ETF, které je už teď. A pokud se podaří ta ETF schválit, tak ta předhalvingová korekce bude buď velmi mírná, nebo nebude. Pokud se Komise pro cenné papíry rozhodne ta ETF neschválit, potom pravděpodobně přijde na Bitcoinu výraznější korekce, která je obvyklá před halvingem. Podíváme se na to dál, abychom z toho nějakým způsobem vytěžili, co vlastně máme dělat. Když se podíváte na graf před sebou, tak jsou tady naznačeny právě ty halvingové cykly. Ty svislé modré čáry jsou data, kdy proběhlo půlení odměny pro těžaře, to znamená halving. A my vidíme, že před halvingem ta cena korigovala poměrně výrazně. Během toho halvingu nebo těsně po něm ta cena šla chvíli do strany, protože tam velcí hráči nebo hráči na trhu akumulovali nějaké pozice. Prostě nakupovali a průměrovali vstupní cenu a potom přišla ta růstová fáze. Velmi pravděpodobně, protože takhle se to vlastně dělo při každém halvingu, tak je velmi pravděpodobné, že se to při současném halvingu odehraje stejně. To znamená, očekáváme korekci, kterou může prohloubit nebo vymazat situace kolem ETF na Bitcoinu. Po halvingu čekáme potom krátkou konsolidaci a růstový scénář. Abychom se podívali na všechny ty halvingy, tak to vlastně vidíte před sebou. Ty modré obdélníky ukazují právě tu růstovou fázi, ten bull market. Další fáze je ta korekční a potom je vlastně jakési nejasné pohybování do strany před tím, než ten halving přijde nebo těsně po něm. Takže tady máme po každé růstovou fázi. Tu samozřejmě střídá nějaká korekce a potom je tady situace, která je nejvíce matoucí. Tady jsou totiž potom vlastně všichni chytrý. Když je ten Bitcoin ve fázi těch zelených šipek, tak všichni tvrdí, že Bitcoin je skvělá věc a že se musí kupovat a že ho každý musí mít a tak dále.
Když potom přijde na červené šipky nebo na ty poklesové fáze, tak ti samí novináři, kteří Bitcoin chválili, ho začnou hanět. Že je to katastrofa, že propad na Bitcoinu nikdo nečekal, že spousta lidí přišla o spoustu peněz. Já za sebe dodávám, že pokud ano, tak je to proto, že nakupovali Bitcoin špatně, ale o tom si budeme povídat dál, a nebo vás s dovolením odkážu na některého poradce z Golden Gate, aby vám vysvětlil, jakým způsobem nakupovat Bitcoin tak, aby se na něm neprodělalo, nebo aby případná korekce neznamenala nějaké komplikace nebo zničující důsledky pro vaše portfolio. A potom přichází období, které je tu označeno v těch modrých oválech, a tady se právě začnou rojit všechny ty zprávy, že Bitcoin propadl a že pravděpodobně zanikne a že je to podvod a že není fyzický, jenom virtuální, proto se s ním děje, co se děje a tak dále. A potom přijde zase překvapení. Potom přijde obrovská růstová fáze na Bitcoinu. To znamená, máme tady mánii. Cena začne po mánii korigovat a přichází ta debka. Bitcoin propadá, nakoupili jsme ho pozdě, máme ho málo a tak dále. Potom přijde ten modrý ovál, tam je všechno jasné, jo, tam je všem jasný, že je Bitcoin podvod, že to nefunguje. A pak zase přijde to překvápko a zase ten trh roste a potom zase přijde pománý debka a tak dále. Pořád se to opakuje. A pokud si tenhle ten kontext zvědomíme, tak je vlastně úplně jednoduché nakupovat Bitcoin. Jde o to nakupovat ho správným způsobem a ve správnou dobu, což obvykle není v době, kdy o tom hovoří novináři. Tady vlastně vidíte, jak výrazné ty cenové pohyby po každém halvingu byly. Vidíte, že Bitcoin udělal po prvním halvingu 37%, po dalším halvingu téměř 800%, po dalším halvingu 700%. Jenom aby bylo jasné, proč je takový rozdíl v těch procentech. Uvědomme si, že Bitcoin v roce 2012 stál úplně jiné peníze než v roce 2016, respektive 2020. Jo, tam je potom každé procento z úplně jiné ceny a ty pohyby jsou skutečně buď do nebe povznášející, anebo likvidační. Takže nepropadejme nějakému FOMO efektu, nebo abychom si teď nevymalovali nějaký fiktivní růstový scénář a neposlali do Bitcoinu neuváženou částku. Znovu opakuji, jako na každém slajdu, na Bitcoinu se dá vydělat pouze v případě, že ho nakupujete správným způsobem. Shrnutí. První polovina roku 2024 bude pro Bitcoin zásadní a na trhu bude poměrně rušno. To znamená, nepropadejme panice, neposlouchejme novináře, bavme se o Bitcoinu s lidmi, kteří mu rozumí, kteří ho pochopili. Ne, kteří na něm kdysi vydělali, to nemusí být totéž. Souběh schvalování ETF na Bitcoin a halvingu znemožňuje spekulovat na obvyklý vývoj. To znamená, pokud čekáte výraznou korekci, abyste mohli nakoupit, tak ta korekce možná nepřijde. Druhý scénář samozřejmě je, že pokud se ETF neschválí, dočasně podle mého názoru, protože dlouhodobě je neudržitelné, aby se Bitcoin neobchodoval tímhle způsobem, tak ta korekce může být naopak poměrně hluboká. Takže znovu podotýkám, je to buď o konzultaci s někým, kdo má s tím trhem zkušenosti, kdo na něm má přehled, a nebo je to o chladné hlavě. Ta předhalvingová korekce totiž může být díky vlivu ETF výrazně menší než obvykle. Dlouhodobý trend Bitcoinu je přesto všechno mimořádně býčí, to znamená růstový. Nicméně pořád doporučujeme Bitcoin nakupovat s rozvahou a neplánovat zhodnocení ke konkrétnímu termínu. Může se totiž stát, že vám v tom Bitcoinu zůstanou peníze nějakou dobu ve ztrátě. To se samozřejmě stát může. A pokud budeme přemýšlet způsobem, chtěl bych dát nějaký kapitál do Bitcoinu a potřebuji ty peníze za rok, no tak je to velmi riskantní úvaha, protože ten Bitcoin je relativně mladé aktivum, je tady 15 nebo 20 let a zatím se ještě nepodařilo vystrkat z něj všechny adrenalinové spekulanty. To znamená, že ta cena reaguje velmi dramaticky často. To znamená, že se může stát, že k datu, ve kterém budete peníze potřebovat, nebudou k dispozici. To znamená, pořád je potřeba
nakupovat správným způsobem. A teď ta klíčová otázka, teď ta otázka za tři bludišťáky. Koupit Bitcoin kvůli halvingu a ETF nebo počkat? No, odpověď je samozřejmě průměrovat, protože vždycky se vyplatí obětovat část výnosu a vyměnit ji za snížení rizika. Pokud byste chtěli vyloženě babskou radu nebo ryze sedláckou, nevím, jak přesně to nazvat, tak nejlepší je vzít částku, za kterou chcete nakoupit Bitcoin, polovinu nakoupit před schvalovacím procesem na ETF a druhou polovinu nakoupit po schvalovacím procesu ETF. Pokud budou ETF schválena, tak jste nakoupili první investici levněji, cena vyrostla a vy doprůměrujete tu cenu o něco výš. Pokud ETF zamítnou a cena propadne, tak jste první nákup realizovali dráž a po tom propadu ceny zprůměrujete tu kupní cenu zase trochu dolů. Vzhledem k tomu, že není zřejmé, který ten scénář bude následovat a jak velká korekce nás na Bitcoinu čeká, tak se domnívám, že to je nejprozíravější způsob, jak do toho trhu nastoupit. Tak, to je ode mě všechno pro dnešní aktualitu. Děkuji za vaši pozornost. Těším se na shledanou u příští aktuality a pokud chcete, aby vám příští aktualita neutekla, zaklikněte si prosím tlačítko odebírat na YouTubeovém kanále společnosti Golden Gate. Děkuji za pozornost a na shledanou.